Slyšeli jsme výbuchy v mnoha ukrajinských městech. Vyhlašujeme po celé zemi válečný stav. Dámy a pánové, už toho bylo opravdu, ale opravdu dost. A začínám toho mít plné zuby i já. Ale to, co vám dnes řeknu, může být i osobní, i trestné, ale myslím si, že vzhledem k dnešní situaci si tyto body zasloužíte vědět. Dámy a pánové, prosím, pohodlně se usaďte, dejte si pokud možno něco dobrého k pití, případně k snědku, protože právě teď začínáme. A budete drsný. To jo, mé jméno je Frajer. Ono jako celkově se není čemu divit, dámy a pánové, protože to, co se dneska děje, to je až jakože neuvěřitelné. Ale můžu vás uklidnit, že ta situace ještě bude horší, takže pokud dneska teda nadáváte, tak buďte rádi za to, co je dnes. Ne, jako vážně. Já jsem toho zastánce prostě, říkám to všude, když jsem někde na kroku prostě. A ti, co volili tu vládu, která je teď, která nám tady vládne, která vlastně ruinuje Českou republiku, můžu to tady říct na plnou hubu, protože žijeme v demokratické republice, kde se můžou říkat veřejné názory, takže já vám tady říkám svůj veřejný názor. No a můžu vám říct, že to, co se děje mezi námi, Ukrajinou, Ruskem a podobně, už se zašlo do takové hloubky, že to nemá prostě období. Okay? Jedná se o to, že prostě Putin se aktuálně vysmívá celé Evropě, dobře, když přeženu, tak celému světu, pan Zelenský prostě očividně chce mít tu zem pod kontrolou, chce si ho prostě ubránit, to je samozřejmě zcela v pořádku, akorát si nemyslím, že to dělá úplně nejlíp. No a Česká republika jako ze všech takhle států se do toho doslova s**e asi co nejvíce a to je samozřejmě velice špatně. A pan Fiala prostě tvrdí, už to tvrdí nějakou dobu a já jsem prostě čistě proti němu, když řeknu, že my jsme už dávno ve válce, my v žádné válce nejsme. Ano, jak už jsem řekl v jiných videích, třetí světová válka prochází prostě vývojem už asi pár, řekněme nějakých těch let, jo, takových 10 let si myslím, že už to je a probíhá to právě formou tiché války, ale to, k čemu se schyluje teď, tak schyluje se už k opravdové třetí světové válce, pokud se nezačnou dělat razantní kroky, protože jestli si myslíte, že Putin jen tak skončí, jste na omyle. Každopádně, co chci říct? Chci říct to, že znám pár takových věcí, tajemství, které se jen tak na povrch nedostanou, ale pokud máte dobré známosti, tak se ven dostanou relativně dobře. První zajímavost je o utečencích z Ukrajiny. Nic proti uprchlíkům, to říkám rovnou. Pro takové ty, co by chtěli mít v komentářích debilní názory a podobně. I tak vás zabanuju, takže máte smůlu. Každopádně, ano, je to hrozné, co se na Ukrajině děje. Neříkám, že to není pravda, ale je to hrozné. A pochopím, když fakt nějaká rodina nebo lidé prostě chcou pomoci a potřebují tu pomoc. Jasné? V pořádku. Ale když prostě, a teď jako fakt mě perlivě poslouchejte, když přijede na hraniční přechod auto skoro za 3 miliony, vystoupí z toho Ukrajinec, nabere si všechno jídlo, všechny pomůcky, pomoc, všechno. A ještě v ruštině a myslí si, že mu nikdo asi nerozumí nebo co. A zavolá si do Ukrajiny a řekne, hej Vraško, tady dostaneš všechno zdarma. Stačí, když řekne, že jsi třeba z Kyjeva nebo tam někde, kde to je rozbombardované a oni ti tu dají všechno zdarma, kámo, no neber to. Toto, co jsem teď řekl, je čistá pravda. To je humus. Ano, jsou tady rodiny, které potřebují pomoc, které tu pomoc prostě relativně mají od nás Čechů a myslím si, že až bych řekl přehnaně velkorysou pomoc, ale tak už to odbývá, ale prostě jsou tady i tací, kteří prostě říkají o nás tady toto. Takže de facto se nám ještě vysmívají. Takže to jenom takhle krátce k tomu, co si občas někteří takový ti bohatší uprchlíci o nás říkají. Uprchlíci. Dále, na Ukrajině a v Rusku je celosvětově známo, brali jste to i ve škole, takže to jenom krátce zopakuji, že jsou tam rozjeté nemoci typu černý kašel, tuberkulóza, spalničky a nevím co všechno ještě. Ještě i AIDS celkem má dobrou hodnotu jako u nich, celkem bych řekl až vysokou. A nejhorší je, že pokud my budeme přijímat stále více Ukrajinců, což v tomto případě už máme kolem 300 tisíc přijatých, tak si dokážete představit, že pokud nejste proti těmto nemocem očkovaní, tak jste v prdeli, jasné. Proti AIDS se asi těžko budete očkovat, ale na černý kašel a tuberkulózu
očkovaní jsme. Teda většina z nás, takové ty trošičku starší ročníky. Já třeba osobně vím, že jsem na tyto nemoci očkovaný. Jenomže pak přišlo to pravidlo, že matky vlastně si nemusí nechat děti očkovat, že prostě nebudou do nich spát nic. No a tyto děti jsou samozřejmě aktuálně nejrizikovější skupina. Ale uvidíme, kam to dojde. Dále bych vám chtěl říct, jak to vypadá se situací, která aktuálně probíhá. Líbí se mi názory lidí, kteří prostě stojí při Zelenským, pak se mi líbí takový a ty bych asi jako nevím co říkají, že prostě je dobře, že se to děje, že aspoň si to trochu pročistí, což absolutně jako nechápu, to no, no comment. A pak jsou tady takový, kteří jsou neutrálové. Toto aktuálně je podle mě asi nejlepší skupina lidí, co může existovat, takový, co se do toho doslova nevážou. Díky bohu, že takový existují. Ale jestli vám můžu doporučit, a říkám to tu hlavně proto, že chci dobro pro všechny, co mě sledují, takže pokud můžete, sdílejte to dál, hodně to pomůže. A zároveň se můžete k tomu samozřejmě vyjádřit dole v komentářích, za to budu moc rád. Tak je to, že nejdříve si zjistěte, co vlastně způsobilo tuhletu situaci, která teď je, a proč. Jakmile zjistíte tyto dvě základní věci, tak jste vyhráli na celou situaci a budete vědět, že to, co vidíte v televizi a čtete ve zprávách, ať už na Facebooku či na webu, je všechno jedna velká lež, dámy a pánové. Proč tomu tak je? Protože tomu tak vždycky bylo. I z té covidové části, i z té válečné části. Vážně, sedněte si a pouvažujte na touhle situaci, protože hodně věcí, kterou vy dneska víte, ať už ze školy, ze zpráv a toto, tak z 95% je to lež. Ověřujte si informace, než se k této situaci budete vyjadřovat. Moje rada a to na zlato. Dále bych vám chtěl říct, a to vám tady ukážu i fotografie, pokud se mi podaří ho fakt stáhnout v dobré kvalitě, samozřejmě, že některé části budou zablurované, protože jsou to celkem citlivé věci, tak se týkají pana prezidenta Zelenského. Já už jsem ve škole tak trošku napovídal klukům, že tohle video mě nejspíš asi dostane za mříže, říkal jsem to i na začátku videa, takže teďka jenom takhle krátce k tomu. Já tady zveřejním, samozřejmě ale zablurované, protože toto bych na kameru celkově ukázat nemohl, za tohle jsou permy jak svině a já si strike nemůžu dovolit na YouTube. A dole bude jenom malý link a tým napsané, takže doporučuji, když tak v té sekci video stopnout a nějak si to zvětšit přes Ctrl+, jo, a toto musím to tak dát kvůli YouTube. Takže teďka vám takhle krátce ukážu ty fotografie, vy si je v klidu prohlédněte. Nechám to na vás, ale já v rámci YouTube musím toto zablurovat, ale jak říkám, dole bude fakt malinkým napsané, co tam je, takže takový ti šikovnější s lepším zrakem poznají. Prosím, nepište to do komentářů, díky moc. Takže fotografie teď. Tak, prohlídli jste si fotografie, teď asi víte, jak na tom jste a můžete s jistotou říct, že jsme totálně v... No, já jsem prostě nechtěl, ale tyto fotografie jsou opravdu odeslané přímo z ruského území, protože jak už to tak odbývá, když si ruština jela velkým stylem, učila se i na základkách, já si myslím, že teď po téhle situaci asi už ne, ale spousta lidí, co prostě jezdila třeba do zahraničí, ať už kamionem, autobusem, tak prostě ten jazyk znali. A když vlastně se určitý člověk nedostane k vládě, tak chodí víc mezi lidi. No a toto je samozřejmě jasné, že se to jednou za čas likne. Ale nikde jsem to ještě neviděl, takže je dost pošlé, že jsem první
celkově na československém, možná na celosvětovém YouTube, kdo o tomhle mluví. A myslím si, že máte právo to vědět. Ale jak říkám, budu se držet stranou a budu proto dělat určitá opatření. Dále bych se chtěl pobavit o tom samotném bombardování na těch videích a toto. Co se mi opravdu nejvíce hnusí, a to mi dáte určitě za pravdu, je, když ve zprávách prostě vidíte, jak tam pochovávají ty mrtvé, jak jsou tam prostě ty mrtvoly děti a to je to hrozné. Já třeba osobně, když vidím takové video nebo už se schyluje k tomu, že nám ho ukážou, tak přepínám prostě na jiný kanál a nebudu hrát PUBG s kamošema, abych na to nemusel myslet, protože jako to je hrozné. A divím se, že to do té televize vůbec pouštějou a divím se, že celkově po té pandemii, po tom, co jsme tady žili několik let v úplné úzkosti, nám ještě posílají tyto záběry. A se na ní podíváme. Já si myslím, že toho psychického nátlaku už bylo opravdu dost. A za mě vzkazuju všem médiím. Už dost. Přestaňte strašit ty lidi. Přestaňte zavčasu. Ano, tohle není rozumné a správné. Je to jasné. Už dost. Protože až se jednou naštvou ti lidi, tak se naštvou. A bude to stačit jen jednou. Děkuji, že jsem byl schopen to ze sebe teď takhle hezky dostat. Každopádně, já si za sebe myslím, že jsem tady řekl už to opravdu dost a myslím si, že bychom se o tom mohli samozřejmě zase o něco více pobavit, ale já už bych to chtěl tímto konečně uzavřít, dámy a pánové, říct vám konečně tu pravdu, jak to je a hlavně vás varovat před tím, než něco řeknete. Takže jo lidi, tohle je z dnešního videa všechno, pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr, pokud jste zde nový, je to zdarma, takže proč ne. Sdílejte tohle video, no a do komentářů mi napište váš názor, co si o tomhle myslíte. Doufám, že to tentokrát už bude poslední video na tuhle tématiku. Budu se na vás těšit opět u dalšího videa, určitě mě podporujte i na jiných sociálních sítích, nově i na TikToku, kde samozřejmě se budeme dále rozvíjet. No a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit a těšit se na vás na další videjko. Takže jo lidi, mějte se a u dalšího videjka a hlavně ve zdraví. Čus.